co pak, špatné sny? Běhám po městě a nikde nemůžu najít bankomat naší banky. Chápete tu hrůzu? Ne, u nás je to úplně jedno. Jak to? Fairbank máme k velkému tarifu výběry ze všech bankomatů zdarma, takže... Jo, leda tak ve snu. No, tak dobrou. S velkým tarifem můžete ze všech bankomatů vybírat zdarma. Zkuste změnu. Airbank i banku můžete mít rádi.